Ahoj všichni, já jsem se dneska rozhodla, že pro vás natočím outfit týdne. Dejte mi vědět do komentářů, který se vám líbil nejvíc. A všechny věci, nebo aspoň ty, co najdu, protože nemám všechno úplně nový samozřejmě, tak vám dám dolů do popisku a můžete se na to tak podívat. A takže než začnu kecání, jdeme na to. Fall.